večer, milé dámy, milí pánové. Vítejte u dalšího webinářů Národního pedagogického institutu, který jsme pro vás připravili v projektu SIPO. Přípravu a vysílání webinářů z oblasti společenskovědního vzdělávání jsme zahájili v loňském roce a na jednou z nich jsme se dnes večer sešli. Dnes název Živá knihovna jako metoda výuky a jeho lektorem je pan Václav Schneberger, který je metodikem vzdělávání Charity České republiky. Já vás srdečně vítám, pane Schneberger, hezký večer. A to už je ode mne úplně všechno. Já vám popřeji příjemný poslech, příjemný podvečer a předávám slovo panu Schnebergerovi. Dovolte mi říct dvě věty o sobě. Já pracuji jako metodik vzdělávání v Charitě Česká republika a Dlouhodobě přes 20 let se věnuju podporou vzdělávání učitelů, zejména zvyšování kvality jejich pedagogické práce, formou mentoringu nebo supervize. Ale dneska bych se s vámi chtěl podělit o zkušenosti, informace o tom, co jsou živé knihovny, co to znamená, jak to vypadá. Takže v úvodní části bychom si řekli trochu o tom, co to je, jak to probíhá, jak to funguje. V druhé části bych vás taky rád nechal nakouknout do naší charitní kuchyně a sdílel s váma kousek online živé knihovny, kterou pro nás všechny kolegy a kolegy, kolegyně připravujeme. A v poslední části odpověděl vaše všetečné a skvělé dotazy. Takže neváhejte, pokud něco nebude jasné, tak uh, uh, velmi, rád, velmi rád zodpovím v poslední části, tak jak bylo avizováno. Úplně na začátek bych chtěl říct, že živá knihovna jako metoda se využívá uh, v Evropě někdy od roku 2002, nebo tak nějak zašla, přiš, přišla stále ta metoda k nám z Dánska kde sloužila jako uh, vlastně nějaká festivalová aktivita a v rámci neformálního vzdělávání, kde se mohli účastníci a účastnice potkat se zajímavými lidskými příběhy a uh, vlastně tak jako podporovat to, abychom třeba vůči těm migrantům tady nebyli úplně tak uh, uh, proti, ale postupně jako metoda si vlastně našla uh, svoji cestu i do škol a do školního prostředí. U nás v Charitě živé knihovny jako metodu využíváme co celá od roku 2018 v rámci projektu Mluvíme spolu, žijeme spolu a v současné době v rámci projektu, který se jmenuje Akademie Jan Caritas, jehož motem je učíme sociální témata způsobem, který zaujíme a naučí, je to vlastně komplexní program pro žáky a žákyně, studenty, studentky posledních ročníků základních a samozřejmě středních škol, kdy kombinujeme přímou práci se studenty a studentkami formou Jan Caritas Challenge, což je vlastně jak zviditelňovat problémy sociální ve svém okolí, podporou vlastně realizace školních projektů, které Školy realizují tak, aby některá sociální témata řešily. A zároveň ty metody, které s těmi studenty a studentkami děláme, jako přímo ve školách, tak zároveň i učíme pedagogy a pedagožky těch zapojených škol takovým způsobem, aby je byli schopni posléze využívat sami. A jak už jste asi pochopili úplně na začátek, tak jsem použil několikrát slovo sociální, tak jak asi tušíte, Charita Česká republika je jeden z největších poskytovatelů nestátní zdravotní a sociální péče a i v oblasti vzdělávání nám jde zejména o sociální témata a přímo řečeno o sociální pilíř udržitelného světa nebo života. A takže jsou to témata, jako je Chudoba, nerovnosti, genderová rovnost, uh, uh, migrace, uh, konec hladu, prostě témata, která rezonují v tom uh, v sociálním pilíři, tak jak ho asi znáte. Ale já už tady dlouho mluvím o něčem a ještě se vám neřekl, co to je. <laughs> Takže uh, dovolte, abych vám řekl, že je to. Že živá knihovna je vlastně speciální způsob, ve kterém se studenti a studentky můžou setkat s konkrétním lidským příběhem, životem, který je osobní, který je pravdivý, takže není to, uh, to fikce. Uh, uh, jsou to reálné životní příběhy lidí, kteří buď prošli nějakou uh, zajímavou nebo taky. Náhročnou životní etapou, nebo mají nějaké onemocnění, nebo jsou, když bych to řekl jednoduše, se kterými by se běžní studenti a studentky úplně nepotkali. A těm my říkáme živé knihy. A ty živé knihy velmi pečlivě vybíráme, trénujeme, školíme je. A když si to představíte velmi jednoduše, tak to setkání těch studentů s tou živou knihou je jako kdybyste stokrát zvětšili nějaký sociální kontakt, který můžeme říct, že je třeba formální, ale ty živé knihy jsou velmi osobní, velmi otevřené, velmi upřímné a jsou schopni sdílet ten svůj život, ten svůj životní příběh se studenty a se studentkami. Ta metoda jako taková umožňuje vlastně uh, ve velmi krátkém čase velmi rychle předat informace, uh, dozvědět se spoustu možná i někdy náročných věcí, které se kterými se ti lidé mohli potkávat. A uh, také, a to je ten hlavní přínos, uh, v tom osobním kontaktu dochází k tomu, že, že ta metoda jako taková bourá. Stereotypy a předsudky, pardon, které máme, anebo nějaké naše představy, to nemusí být jenom stereotypy a předsudky, které máme a umožňuje jejich uh, uh, korekci. Ta... Tady vidíte, jak probíhá to čtení té živé knihy. Uh, jedná se vždycky o skupinu uh, čtyř z pěti studentů nebo studente, které mají 20 minut na to, aby si s tou knihou, aby si, my říkám, aby si ji přečetli. Většinou to čtení jako takové probíhá, ještě se tomu budeme dál věnovat, ale probíhá 20 minut, velmi prakticky, kdy pět minut je nějaké krátké představení té knihy a 15 minut trvá to, kdy studenti a studenty, studentky se mohou doptat té knihy velmi otevřeně na všechno, co je zajímá, nebo i třeba srovnat nějaké svoje postoje s tím, co ta kniha říká. Takže to čtení probíhá, je to velmi intenzivní, intimní, prakticky 20 minut, které ty studenti a studentky mají s tou každou knihou. <kly> Jaké jsou principy té živé knihovny? To, to je to, co tu metodu vlastně dělá unikátní a jedinečnou: je, že podporuje sdílení a dialog, zejména tam, kde se potýkáme s nějakými různými jako názory, předsudky a tak dál a vlastně mají možnost ty studenti a studentky potkat člověka, který otevřeně mluví o něčem, co je ve společnosti rezonuje, ale moc často se o tom nemluví, třeba duševní zdraví. Jeden z dalších důležitých principů je vzájemný respekt knihy a toho čtenáře. A Stejně tak jako v běžné knihovně i živá knihovna má tzv. výpůjční pravidla, ke kterými se zavazují všichni účastníci, od čtenářů, od knih a samozřejmě od knihovníků, což je další termín. To jsou ti lidé, kteří organizují tu živou knihovnu. <kly> Takže. Ta výpůjční pravidla vedou k nějakému vzájemnému respektu, samozřejmě kritické myšlení a zkoumání svých vlastních postojů, stereotypů a předsudků, a také i otevřenost novým informacím, protože nejenom uh, tu postojovou stránku ty živé knihovny oslovují, ale v mnoha případech se taky dozví uh, spoustu zajímavých informací, třeba jaký, jaké to je začít podnikat nebo co to znamená mít uh, uh, implantát, jo? pokud je někdo třeba sluchově handicapovaný, nebo jaké je to se pohybovat jako nevidomý po, po městě. Takže i spoustu informací, které běžně ty studenti, ke kterým běžně nemají přístup. Uh, taková živá knihovna uh, probíhá formou je to celodenní program, celodenní, myslím, jako školsky celodenní. To znamená, začínáme třeba v 8 hodin, končíme po jedné hodině a začíná úvodním workshopem. Ten úvodní workshop je vždycky pro celou skupinu, řekněme jedné třídy, a jeho tématem je vůbec seznámení s, s tou živou knihovnou jako takovou, aby ty studenti a studentky věděli, do čeho jdou, ale zejména zkoumání vlastní identity a vlastních stereotypů a předsudků. Touhle částí e, během té metody vás e, a ty studenty samozřejmě provede lektor, lektorka, která s dětmi dělá aktivity, které vedou právě uh, k nějaké úvodní jako reflexy, naladění a tak dále. <coughs> Další část, ta největší a ta, která je nejdůležitější, je to vlastní čtení těch knih, které vždycky začíná četbou uh, anotace, protože když si vezmete třeba přebal knihy, tak... Uh, tak vzádu je třeba o čem ta kniha je, takže každá ta kniha má svoji anotaci, kde je stručně popsán ten příběh té knihy a studenti a studentky mají možnost se vlastně na to čtení připravit. Nejenom informačně, ale také si i připravit otázky konkrétní, které si zapisují do čtenářských denníků, což je prakticky pracovní list, na kterém si píšou, co třeba si myslí o tom, co četli a posléze to, co třeba, jaké otázky mají na ty knihy a tak dále. Takže máme za sebou úvodní workshop, přichází to vlastní čtení, možná jenom technicky chci říct, že ty v rámci toho jednoho dne ty studenti a studentky mají čtyři Čtení. To znamená, jsou schopni přečíst za to dopoledne, když to řeknu, čtyři ty knihy. Takže v těch menších skupinách prakticky cestují po místnostech nebo po místech, kde ty knihy jsou čteny a vždycky mají možnost před tím čtením si přečíst tu anotaci takže je to trochu logisticky náročný oříšek, pokud se dělá tahle forma prezenční, protože ty studenti se po každém čtení vrací vlastně do té hlavní třídy, kde si udělají záznam o tom, co přečetli, co to v nich zanechalo za dojem a za, za informace a jdou číst další anotaci, vlastně další knihu. Takže za to dopoledne, ještě abych to schrnul jednoduše, znovu čteme čtyři knihy. Tady je fotka toho, jak vlastně studenti v tom mezičase se, to jsou žáci spíš žákyně, tak jak se na tu knihovnu připravují, jak si čtou tu anotaci. Zatím jsme si řekli, co to je, jak to probíhá možná už trochu nastínili témata, ale v rámci jako škol a školství obecně je dobré se podívat, jaké jsou formy toho, jak vlastně živou knihovnu můžete zapojit do života školy. Pokud nemáte velkou zkušenost s živými knihovnami nebo vůbec žádnou, Úplně nejlepší je zorganizovat ve škole projektový den, nebo prostě den, kde bude nějaká četba těch knih, na témata, která vás zajímají, a většinou jsou zaměřená nějak tematicky. Ta výhoda je, že ty studenti a studentky jsou ponořeni do toho tématu, užijou si to čtení a samozřejmě i učitelé si užijou to čtení jako běžní čtenáři a čtenářky. A o tu organizaci se postarají ty organizátoři, knihovníci a nevýhodou samozřejmě je, že je potřeba hodně místností, což ve školách je často problém. A taky Vymyslet ten termín, kdy se to hodí uh, hodně, hodně jako lidem. Prakticky ta jedna živá knihovna v té prezenční formě, projektovýhodné, je devět dospělých lidí, kteří se to dopoledne starají o jednu třídu. Takže je to logisticky náročná a taky trochu drahá legrace, ale velmi jako užitečná. Samozřejmě, pokud je to projektový den, tak my předpokládáme, že ty pedagogové a pedagožky ty studenty na to lehce připravili. Možná ne na ten zážitek, ale že třeba o těch tématech už předem mluvili. A pak jsou schopni na to navázat v, v další výuce na ty témata, která, která potřebují, nebo vzhledem k tomu, co třeba ty studenti přinesou jako reflexy z toho dne. Pak je samozřejmě možné udělat uh, určitý vyučovací blok. Velmi často to bývá nějaká dvouhodinovka, kde se použije jenom jedna kniha, ale uh, všichni ty studenti nebo studentky čtou jenom tu jednu knihu. To samozřejmě může být buď online, což si za chvilku vyzkoušíme na chvilku, za chvilku, anebo to může být realizováno v prezenční podobě. Jo. Velmi často se nám ale osvědčuje, že ta forma toho jednoho čtení pro tu velkou třídu je velmi, jako jak to říct, lehce zaměnitelná s takzvanou beserou s odborníkem a není to taková. Jako, není to takové intimní a osobní setkání, jako když čtyři studenti nebo studentky vlastně čtou a mají na 20 minut tu knihu e, vypůjčenou. <coughs> Takže spíš doporučujeme buď tu formu e, toho projektového dne, nebo používat víc e, čtení e, v, e, v online prostředí. E, tady vidíte... Takový příklad, jak, jako, jak je elaborována celá ta živá knihovna, její průběh. Je tam květina identity, kdy si na začátku se studentkami a studenty povídáme o tom, co tvoří jejich identitu, jak sami sebe identifikují, jaké stereotypy a předsudky s tou identitou můžou být. Mluvíme s nimi o principech, o pravidlech, která ta živá knihovna má. A vzhledem k tomu, jak je to časově logisticky náročné, tak i samozřejmě i časy, které, které jsou důležité kvůli jako přestávkám a tak dál. Zároveň i názvy vidíte taky, možná, nevím, jestli to přesně vidět úplně dobře, ale vlastně názvy, takové headliny nebo tituly vlastně těch knih, které čekají na ty studenty v té konkrétní živé knihovně. Jaká témata v rámci živé knihovny probíráme, tak to samozřejmě záleží na, na, na tom, jaké ty živé knihy jsou. Ale tady máte takový přehled témat, která my nejčastěji nabízíme. Jak už jsem jednou říkal, Charita se věnuje sociálním tématům. Takže my hodně pracujeme proti diskriminaci na základě čehokoliv, když to řeknu. V současné době hodně rezonují i témata ve školách, jako duševní onemocnění, deprese, poruchy příjmu potravy. Ale pořád se taky potýkáme s migrací, teď velmi velkou. Takže vůbec téma národnostních menšin, migrace, uprchlictví, bezdomovectví, genderová identita a také i pro určitou inspiraci a osvětu, i vlastně společenský aktivismus nebo uh, uh, podob, podobná témata. Záměrně, nebo ne záměrně, ale uh, právě těmi hodnotami, které. Uh, má charita jako solidarita, vnímavost, respekt, podpora, tak neoslovujeme ty uh, jiná témata. Protože to dělají, a dělají to dobře jiní. A myslím si, že vzdělávací programy třeba pro oblast klimatu a tak dál jsou uh, velmi dobře zpracována třeba jinými organizacemi. Uh, když se podíváme na tady máme jednu ukázku toho, jak vypadá ten název té knihy, ten titul a studenti k tomu potom píšou svoje reflexe, co je překvapilo, co je zaujalo a tak dál. Buď to můžou ostatním takhle zviditelnit, to znamená, že to dají někam jako na lístečku třeba k tomu k té názvu té knihy, nebo samozřejmě si píšou i do vlastních denníků. <kly> takže je tam důležitá věc. Důležitá pro nás je ta reflexe. Já už jsem mluvil o tom, jak to čtení probíhá, takže proběhne 4-5 čtení, a pak přichází vlastně celá další hodina, kdy reflektujeme ten náš zážitek, tu naší zkušenost, kterou jsme měli a nejenom z hlediska jako zážitku jako takového, ale i co jsme se dozvěděli, jak jsme se třeba posunuli v tom vnímání a děláme to zase formou, ať už diskuzí ve skupinách nebo ve dvojicích, a i třeba prezentací potom před ostatními. A jsou to velmi často dojemné a hezké, když to řeknu, je vidět, jak ty studenti a studenti reagují na to čtení a zmiňují ty benefity, které, které jim to přináší. Tak uh, já jsem si pro vás připravil jako krátkou ukázku, to pět minut online videa. My v současné době připravujeme vlastně online živou knihovnu, kde pedagožky a pedagogové, kteří budou mít zájem a projdou našim vzděláváním v tom, aby uměli dobře využívat ty živé knihovny, tak si budou moct vybrat živé knihy z různých oblastí. My v současné době v Charitě pracujeme, už to bude na jaře, na speciálním webu, který, se, který bude obsahovat živé knihovny online a v něm, jak jsem říkal, učitelé, kteří budou mít zájem a projdou naším školením, protože my nechceme takhle intimní příběhy a informace vlastně dávat někam jenom na YouTube, tak aby byly neužívané možná a tak dále chceme chránit taky ty knihy, ale i vlastně uh, tu metodu jako takovou. Tak, ale pro ty z vás, kteří o to budete mít zájem, tak pokud projdete naším školením, tak dostanete přístup do živé knihy online, kde si budete moci vybrat podle témat, v našem případě, teda sociálních témat, nebo podle tzv. SDG, co jsou jako Sustainable Development Goals. Takže podle SDGs taky se dá, bude dál filtrovat a v téhle chvíli vzniká 25 takových živých knih, které potom ve, ve své výuce můžete používat. A jsou učitelé, kteří třeba ten, tu, ten online formát používají taky třeba jenom takhle krátce, že třeba vezmou z té, řekněme, 20-minutové online živé knihy pět minut a pak o tom diskutují se studenty, co si z toho odnášejí a tak dál. Takže to už potom záleží taky na kreativitě a věřím, že čeští učitelé a učitelky jsou kreativní tak, aby vlastně vytěžili maximum z těch <hým> živých knih. V té živé knihovně online budou i metodické materiály, to znamená, každá ta kniha bude opatřena balíčkem, kde bude anotace, budou tam čtenářské denníky, bude tam nějaké ukázky, jak to třeba je možné využít ve výuce. Co, co z toho mají studenti a studentky. Co je vlastně uh, ten benefit té živé knihovny? Uh, pro mě osobně, ale to berte jako můj skromný osobní názor, to nejdůležitější je, že učíme uh, reflektovat nějakou svoji zkušenost, porovnávat svoje stereotypy a předsudky s. S tím setkáním v té realitě s tím konkrétním člověkem. A ta reflexe je nejklíčovější, prakticky přínos, který se tím ty děti učí, aby doopravdy se jako podívali, jak to oni mají, a s tímhle uh, příběhem byli konfrontováni, a potom se zase vrátili a naučili se reflektovat doopravdy, popisovat reálně svoje emoce, své pocity, své myšlenky, tak to je jeden z ohromných benefitů. A i tam v těch školách, nebo ve školách, kde se tohle téma moc nepěstuje, že to tak řeknu, tak je pro nás vždycky s podivem, jak ty studenti a studentky jsou schopní toho, když k tomu dostanou příležitost. Jedna z důležitých věcí je, že taky se často identifikují třeba, že znají, jaký to je, že to nemají doma dobrý třeba a tak dál, nebo jim je smutno, mají úzkosti, deprese, teďka hodně jako vídáme ve školách, tak vidí taky nějakou inspiraci lidi, kteří překonali třeba nějaký duševní onemocnění nebo nějakou překážku, třeba bezdomovectví a postavili se na vlastní nohy a to je jako inspiruje, motivuje a velmi často tohle taky kvitují, že je to skvělý vidět třeba tu Kateřinu v tomhle případě, jak ona teď vede jako v pro nás v úzovkách norm, normální kvalitní život. Co se taky učí, je naslouchat a sdílet bez hodnocení. To znamená ne se navzájem litovat a nějakým způsobem jako často prostě zhodnotit, ale doopravdy naslouchat těm příběhům a brát si z nich to, co je pro ty studenty a studentky důležitý. A samozřejmě, pokud to pro ně důležitý není, tak si z toho nic nebrát. A jak už jsem tady taky několikrát zmiňoval, získávat nějaké jedinečné informace, které uh, uh, prostě uh, se kterými se běžně nepotkají. Třeba, jaké to je být ve válce. No. Nebo co trápí lidi v Ghaně, nebo jaký je duchovní život třeba člověka s židovským vyznáním. Takže tohle jsou třeba otázky, na které můžou dostat i fakt nějaké jako praktické, praktické odpovědi. No a stejně tak, jako reflektují studenti a studentky, tak tady vidíte, jak reflektují živé knihy. Po každé té živé knihovně ještě probíhá znova reflexe i těch živých knih, jak to šlo, jaký to pro ně bylo, co by třeba příště udělali jinak a jaký třeba byl ten kontakt s těmi studenty. Takže je pro nás to opravdu důležitá ta respektující péče a podpora těch živých knih, tak aby s námi do budoucna spolupracovali. Uh, Charita Česká republika není jediná organizace, která dělá živé knihovny. Není to exkluzivní metoda jako naše nebo něco. Naopak jsme rádi, že můžeme i třeba díky tomuto webináři propagovat ostatní organizace a iniciativy, které živé knihovny organizují a realizují ve školách. Takže určitě je dobré se podívat i na stránky OPIMu, Amnesty, ke kolegům na Slovensku do online živé knižnice, se kterými spolupracujeme a i Paměť národa má určité příběhy, které taky můžete uh, dobře využít uh, ve výuce a v téhle prezentaci jsou prokliky na webě těch organizací, takže uh, potom, až ji dostanete, tak dostanete přímý zdroj. Pokud by vás zajímalo metodicky, Vysloveně, jak využít uh, živé knihovny ve výuce, tak tohle, prosím vás, to naše dnešní setkání, takové letem světem, uh, za necelou hodinu, ale existuje a je zdarma a volně ke stažení uh, skvělá publikace Živá knihovna jako metoda výuky, kterou uh, dali dohromady kolegové z organizace Arpox Olomouce a Dokonce i jak třeba používat živou knihovnu ve výuce anglického jazyka. Takže tohle jsou skvělé metodické materiály, které doporučuju. Dozvíte se na spoustu praktických informací, i třeba k té uh, organizaci a uh, k těm technikálím, které je důležité udělat. Takže velmi doporučuji, i když jsme to ne, ne, nenapsali my jako charita, ale čerpáme z této publikace, protože je to skvěle zpracovaná zpracovaná věc. Než se podíváme na vaše otázky, tak ještě je tam jeden článek na hatefree.cz, který taky doporučuji k přečtení. A chtěl bych se podívat na to, co naše oddělení globálního vzdělávání jako nabízí školám a pro vás může být nějakou inspirací taky, třeba napsat, zavolat jak už jsem říkal, my jsme, máme tzv. Young Caritas Challenge, což je metoda, kterou velmi jednoduše, pěkně zviditelníte nějaké sociální téma. Teďka hodně třeba jsou to témata jako bezpečí nebo vůbec to, jak, jak se integrují třeba studenti a studentky z Ukrajiny. Podporujeme i školní projekty na řešení nejenom na zvítelnění, ale i na řešení určitých sociálních témat v okolí těch studentů, v jejich v okolí té školy, takže různé jako setkávání se seniory, ma mapování toho, jak se žije třeba cizincům v okolí. Může to být i drobný třeba bády program, jako doučování pro třeba ukrajinské děti a tak dále zároveň naše oddělení nabízí i specifické workshopy, které se týkají témat, která charita Česká republika dělá, ať už je to dobrovolnictví, migrace, duševní zdraví, humanitární a rozvojová pomoc. Takže pro studenty je velmi zajímavé téma, třeba co se děje v humanitární organizaci, když začne válka, nebo jak realizovat udržitelné Ekonomicky i environmentálně udržitelné projekty, třeba v zemích globálního jihu, třeba v afrických zemích. A pro ty studenty a studentky, kteří by chtěli se vyvzdělat a inspirovat programy proto, aby třeba do budoucna byli aktivní občané a realizovali projekty, které budou Uh, uh, měnit svět, jednoduše řečeno, tak uh, pro studenty střední škol, tedy uh, máme program, uh, který bude teďka startovat, který se jmenuje Jan Karitas Advocates a měl by vlastně vybavit ty mladé lidi uh, dovednostmi k tomu, aby byli schopní uh, realizovat projekty, které mění jejich okolí tak, aby se nám tady společně lépe žilo. Já vám děkuji za pozornost. Vidím tady 13 otázek. Jak na to žáci reagují? Nemůže se stát, že pro některé to může být příliš silné. To je moc dobrá otázka. Ty knihy také jako se trochu jako přizpůsobují tomu publiku samozřejmě. Takže asi jako v sedmé třídě nebudeme řešit třeba úplně otevřeně některé věci, to je jako jedna věc. A reagují na to emocionálně, no. Zažíváme situace, kdy třeba někteří studenti a studenti taky jako brečí, nebo že jsou zděšeni a tak dále, ale to není jako, že bychom je, jako, jak to říct, vydeptali, a my věříme tomu, že my jako lidi uh, umíme unést tolik, kolik uneseme a uh, chceme nabídnout jako reálné věci ne uh, ty děti nějakým způsobem jako šetřit tam, kde to třeba není potřeba. No. Projekt staré žáky. Uh, ty živé knihovny, které děláme my, tak samozřejmě si můžete vybrat podle toho tématu. Třeba ta kateřina je velmi silné téma. Tam bych asi pracoval spíš s těmi staršími studenty, řekněme, jako 15 a výš. Ale témata jako dobrovolnictví nebo udržitelná práce si myslím, že může být zajímavá i na druhém stupni škol informace ohledně seminářů pro učitele. Máte web, tady v prezentaci dostanete jankaritas.cz, kde je nabídka jednak webinářů, jednak seminářů, které děláme a také konzultační podpora, kterou Charita nabízí, takže učitel může poslat dotaz, jak třeba něco odkomunikovat a, nebo metodicky udělat a já se svými kolegyněmi a kolegy vás rádi podpoříme, protože naše mise je dostávat ty sociální témata do běžného života škol. Kolik dětí se může maximálně účastnit? Pokud bychom se bavili o té prezenční živé knihovně, tak je to co, co 25, 28 dětí. Jo? Není to úplně, my, my, my se nějak přizpůsobíme třeba, ale je důležitý zachovávat určitou intimitu u toho vlastního čtení, teda aby tam nebylo 10 dětí na jedno čtení, ale čím méně tím lépe. Takže značka ideál jsou třeba tři, čtyři, samozřejmě, jako někdy se nám stane, že 5-6, protože ty třídy jsou velké a my nikoho nechceme nějakým způsobem nějakým způsobem jako bránit. pracujete s živou knihovnou také jako s prostředím žáku jako žáků s traumatizujícími prožitky nebo žijícími v problematickém prostředí. No, velmi často se nám stává, že vlastně uh, se takzvaně studenti různě vyautovávají během toho čtení. To znamená, oni říkají, tohle já přesně znám, moje ségra má taky problémy s jídlem, třeba my tohle to doma taky řešíme, nebo já to taky vím, jaký to je, když jako prostě něco není v pořádku. A tady právě je hrozně důležitá ta role toho knihovníka, který s tím pracuje citlivě tak, aby... My jsme ty studenty a studentky jenom jako ne, ne, nerozebrali a právě věnujeme jako lektoři potom hodně času na nějakou integraci té zkušenosti a, a udržet to v těch mezích, kde, kde to je pro ty děti i pro ty knihy bezpečné. Je tato metoda vhodná i pro skutečné knihovny? Určitě. Uh, teďka zrovna chystáme v uh, jedné knihovně živou knihovnu, <laughs> takže to bude, to bude dva v jednom. Uh, určitě je, to, určitě je to možné, tam je důležité, aby tam byl prostě prostor pro to čtení, tak aby se ty skupiny nerušily. Není podmínkou, že živá knihovna musí probíhat ve, ve škole, může to být v kulturním centru, v komunitním centru, na festivalu, uh, ale my jsme se tady dneska sešli, aby jsme si víc popovídali, jak to využít v tom školním prostředí. Uh, myslím si, že na ty staré žáky už jsem to řekl. Máte knihy pro první stupeň? Nemáme knihy pro první stupeň. Ale je to samozřejmě otázka. Uh, da, živá knihovna se dá dělat i na prvním stupni bohužel ty témata, která my jako teďka v tuhle chvíli budeme schopni nabídnout, budou spíš pro ty starší děti. Pokud se nám podaří uh, získat třeba prostředky, aby jsme mohli dál rozšiřovat tu databázi těch živých knih, tak určitě je uh, první stupeň taky jako uh, pro nás důležitý, že ty hodnoty, které uh, prosazujeme, jsou validní pro všechny věkové skupiny. <kly> Jestli je využití živé knihovny bezplatné, ano, bude bezplatné, jak už jsem jednou říkal, bude tam podmínka absolvovat od nás seminář tak, aby jsme měli jistotu, že ty videa a jejich využití bude v dobrých rukou a bude respektovat ty výpůjční pravidla. Uh, pro jaké školy nabízíte projekty? Jen pražským školám. Akademie Jan Karitas je projekt, který uh, financuje uh, hlavní město Praha, takže to vyslovně ty prezenční knihovny v tuhle chvíli bohužel nabízíme pouze uh, v Praze, ale uh, hledáme samozřejmě další prostředky na to, aby jsme mohli. Uh, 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 online živou knihovnu nebo i živé knihovny rozjet dál. Co se týká projektů Challenge a Advocates, tak ty jsou otevřený všem školám a budeme jedině rádi, pokud budete chtít víc informací, napište, zavolejte. My, my zrovna... Uh, jestli se dá z žáky dojet. No, my úplně nemáme prostory na to, aby jsme dělali živou knihovnu uh, jako v té velké, jako nějaký vlastní program u nás. <těk> Takže v tuhle chvíli spíše to o tom, jestli vy najdete třeba nějaký prostor. Já vím, že školy nejsou nafukovací, ale jak jsem říkal, knihovna, komunitní centrum, divadlo, Určitě můžeme, tady ještě odpovím na ten dotaz, tady jeden z posledních. Pokud máte na škole sociálního pedagoga, budeme s ním rádi spolupracovat. Pro nás je ale i důležitý, samozřejmě jsme tady v kvůli kabinetu společenských věd, aby se třeba živé knihy využívaly i jako v běžných předmětech, jo? Protože jsou témata, která lze propojit s matematikou, s jazykem, a tak dál. Takže m, není nutné, aby to bylo pouze v tomhle, v tomhle ranku. a my všechny ty metody, které děláme přímo s těmi studenty a studentkami, tak i v našich seminářích, webinářích a aktivitách učíme učitele tak, aby si byli schopni udělat dobře a kvalitně sami. Jo? Není to, to opravdu sdílíme to know-how i, i tenhle webinář je toho příkladem, tak, aby. Jste se to naučili, pokud budete chtít, a byli schopni takové aktivity zorganizovat, protože je to vždycky jednodušší, protože si, no, je to prostě jednodušší a si to udělat. Jak se přihlásit na seminář? Já myslím, že jsem to zmínil. Podívejte se na náš web a budeme rádi. My jsou vaše semináře i pro studenty pedagogických fakult? Ano, jsou, klidně, není nutné, uh, není nutné se uh, nějak omezovat. Je proškolení školení akreditované MŠMT a lze ji zaplatit za šablon. V současné době akreditaci nemáme. Na druhou stranu právě díky podpoře z projektu Akademie Jan Caritas, tak vlastně všechny ty naše aktivity jsou bezplatné, ale můžeme vystavit potvrzení o absolvování. Jo, moc děkuji. Tady sdílíte i nějaké své vlastní inspirace a zkušenosti. To je, to je vždycky užitečné na těchto setkáních. Je tady ještě poznámka, je to způsob terapie pro živé knihy. Určitě živé knihy často jako reflektují taky, že oni se tím hodně učí, učí se třeba mluvit o sobě, prezentovat svoje myšlenky a i taky reflektovat nějakou svoji situaci v tom životě. Tak vidím, že tady pan kolega už sdílel tu prezentaci, takže je vám všem k dispozici. Já vám chci za sebe i za Charitu Česká republika a za projekci poděkovat za účast a za skvělé otázky, za pozornost a za, za, to, že takhle večer investujete čas do toho, aby se vaše praxe stala kvalitnější a užitečnější, nejenom pro vás, ale i pro vaše studenty. Budeme rádi, když nám napíšete, zavoláte, nechte si to ještě trošku taky zpracovat, co se, uvidíte, co se ve vás bude dít. A Budeme rádi, když nás oslovíte a můžeme společně spolupracovat. Mějte se moc hezky, přeju vám krásný večer.